takže začal, vole, adekvátně postiženýho člověka sebe. Na fotbalistu a posilkáře úžasný pohyb, přijde za všechno. Důležitý talent. Aha. Mám obrovskou sílu a pohybuje, prostě na danej. Talent. Chceš to číslo jeho nohy? Tak se bojím, že nevydržilo. No, nechci se prozrazovat, ale spíš chtěl držet samozřejmě postoj. Samozřejmě kopy taky asi budu kousat. A jestli na to můžu sázet, tak jen se uvidí samozřejmě. Uvidíme, jo?